Pořádek a bezpečnost se podařilo během prvomájové akce radikálů v Ústí nad Labem zajistit bez větších konfliktů. Pak nám zabavili tyče k vlajkám. Já sám jsem osobně procházel asi půlhodinovou kontrolou, než mě sem vůbec pustili, přestože jsme to měli nahlášeno. Jako říkám, nic se nemá přehánět. Proč mají ukazovat občanský průkaz, nebo se mají nechat nafilmovat? Proč takto policie nekoná například dneska na výstavišti, když tam byli komunisté, nebo na mítinku ČSSD, nebo na mítinku jiných politických stran? Svátek práce v centru navzdory avizovanému pochodu radikálů slavili i politické strany, a to ODS, LEV 21 a KSČM. Tak naštěstí máme krásné počasí, přišlo spousta lidí s dětmi, všichni si to užili. Teď už trochu odcházejí, protože přeci jenom, když vidíte těžkooděnce, jak tady běží za nějakými pitomci, tak někteří mají trochu strach, ale já doufám, že nedojde k žádné konfrontaci, že se nikdo nenechá strhnout k nějakému hloupému násilí a že nakonec ten den snad dobře dopadne. Kdo v tuto dobu vyrazil na Lidické náměstí do Smetanových nebo městských sadů, si mohl vychutnat bohatý program. Od klobás, piva zdarma, skákacích hradů či jiných atrakcí pro děti se Ústečané dočkali i živé dechovky a dalších hudebních produkcí. Mezitím, co se veřejnost bavila, centrem města prošlo několik stovek levicových i pravicových radikálů. Takže naše strana se tady, nás to nějakým způsobem neovlivňuje, nicméně názor těchto lidí projevovat násilím tady omezuje lidi, kteří se běžně jdou bavit na 1. máje. Bezpečnostní opatření byla připravena s předstihem a realizovala se od časných ranních hodin. Policisté kontrolovali přijíždějící auta na důležitých vjezdech do města a kontrolami procházeli také cestující na nádražích. Městskou dopravu zajistili autobusy a v době konání akce byly linky MHD přesměrovány na objízdné trasy. Pořádkovým silám se podařilo zabránit větším konfliktům. Udrželi skupiny pravicových a levicových radikálů od sebe v dostatečné vzdálenosti a řešit tak museli jen menší incidenty. My jsme tady, protože se nám nelíbí, že po Ústí nad Labem a vůbec po severních Čechách chodí a vůbec mají dovoleno chodit fašisté, nebo vlastně příznivci té dělnické strany sociální spravedlnosti. Mezitím se na dvou místech v Ústeckých Předlicích konal dětský den, který pro místní obyvatele uspořádali dvě neziskové organizace. I přesto ale strach z případných konfliktů místní Romové měli. Nakonec ale s odhodláním bojovat proti rasismu vyšli do ulic i oni. Asi 100členná skupina se naštěstí do žádného konfliktu nedostala. Ať patřím taky k vám. Žiju normálně jako každý jiný. Rádu tabak, čistím si zuby. Přátelé, mám nastavený obovízka, jdu do práce taky. Pálení čarodějnic nebo také Noc čarodějnic či Filipo Jakubská noc se odhrává v noci z 30. dubna na 1. května. V tento den se sešli příznivci tohoto zvyku i v centrálním parku na severní terase v Ústí nad Labem. A kromě zapálení ohně byl pro přítomné připraven i bohatý program. Dobové tržiště, vystoupení řádu černých rytířů, volba mis čarodějnice, ohňostroj, kolotoče, různé hry, soutěže pro děti a spousta dalších aktivit. Pálení čarodějnic je již velmi starý a dodnes živý lidový zvyk a zvláštní svátek. Tuto noc se lidé scházejí u zapálených ohňů a slaví příchod jara, na některých místech se staví majka. Tato noc je také pokládána za magickou. Lidé věřili, že v tento čas se čarodějnice slétají na čarodějnický sabat a že se otevírají různé jeskyně v podzemí, ve kterých jsou ukryty poklady. Na ochranu před čarodějnicemi zlými duchy a démony všeobecně byly na vyvýšených místech zapalovány ohně. Tradice pálení čarodějnic se dnes odehrává jako společenská událost téměř v celé republice. Na velikonoční pondělí 21. dubna se v Plzni uskutečnilo semifinále soutěže Dívka roku.
V semifinále soutěžilo 12 dívek z celých Čech a jen na 6 z nich čekal postup do samotného finále soutěže. Po téměř 3-hodinovém programu, kde se 4 soutěžní disciplíny prolínaly s bohatým programem, bylo rozhodnuto. K naší velké radosti se do finále probojovaly hned 2 dívky z Ústí nad Labem, a to Adéla Nejedlá, která se umístila na místě 3. a Štěpánka Karasová na místě 1. Štěpánka se tak stala nejúspěšnější dívkou Čech. V květnu čeká dívky týdenní soustředění a před samotným finálem pak 2. třídenní soustředění v Jičíně. Ve finále bude opět bojovat 12 dívek, a to 6 z Čech a 6 z Moravy. Věříme, že na finále přijede silná fanouškovská základna z Ústí, neb dívky budou podporu jistě potřebovat. Opět přejeme dívkám hodně štěstí, odvahy, dostatek sil a nadále tak skvělé výkony. Obě úspěšná děvčata jsme opět přizvali k rozhovoru. Vedle mě stojí ústecká dívka, která se umístila na 3. místě. Ahoj, Adélo. Ahoj. Já začnu rovnou takhle z prutka. Hodně lidí si všimlo, že tvá volná disciplína byla pozměněna, že byla jiná než v základním kole. Můžeš nějak vyjasnit tuto změnu, proč jsi to vlastně udělala? Udělala jsem to proto, že jsem chtěla jsem toho ukázat víc. Já jsem slyšel, že jste měli takové krátké soustředění, tak 2-3 dny. Co jste tam nejvíc líbilo a co jste tam dělali? O čem to vlastně bylo? Tak nejvíc se mi líbily společné večery, to když jsme se s holkama sedli, povídali jsme se o všem možným, nacvičovali jsme se různě rozhovory, dávali jsme se otázky navzájem, bylo to super. Ty jsi nám minule řekla, že s tvojí kamarádkou, která je taky z Ústí, se neberete jako konkurentky. Jak to vnímáš s holkama z ostatních měst? Taky se kamarádíte, nebo je to tam takový na ostří nože? Tak skamarádili jsme se hned první večer a beru je spíš jako kamarádky, ale samozřejmě tam ta konkurence tam je, takže Ty teďka pojedeš do Jičína na finále, kde se spojíte s moravskýma dívkama. Bojíš se těch moravských dívek? Myslíš si, že to bude silná konkurence? Jsem spíš zvědavá, jaký budou, jestli budou stejně praštěný jako ta naše 6. Ale těším se, jsem na ně zvědavá, určitě to bude stejně fajn parta, jako jsme byli teď. A myslíš si, že by ses mohla umístit? To neříkám, jedu se to tam hlavně užít. A máme tu ještě takovou náhodnou závěrečnou otázku, která s tím moc nesouvisí. Taková krása, já se chci jenom zeptat, máš kluka? Nemám kluka. Dámy a pánové, toto byla Adéla Nejedlá. Děkuji. Další ústecká dívka se umístila na úžasném 1. místě. Ahoj, Štěpánko. Ahoj. Ty jsi se umístila 1. v základní kole, jako 1. tě jmenovali na castingu, 1. semifinále. Myslíš, že budeš 1. i ve finále? No, tak já si myslím, že nebudu. Jakoby, když jsem koukala na ty moravské holky, tak to je úplně někde jinde. Co si myslíš, že je tvá nejsilnější stránka? Asi volná disciplína. Tebe čeká 7denní a pak ještě jedno další soustředění. Těšíš se na to, nebo spíš to bereš jako dny plné dření a námahy? Já se na to hodně těším, hlavně nebudeme ve škole, že jo? Ale ne, tak těším se na to, na ten kolektiv, jak se dáme dohromady. Mám poslední otázku, tobě 14, přihlásíš se i příště? Ne, já nechám další holky, aby měly další možnost a šanci. Takže nechceš je jako rozdrtit, chápu to dobře? Ne, nechci. Toto byla Štěpánka Karasová. Tímto bych vás, diváky, chtěl pozvat na finále soutěže Dívka roku. Bude se konat 1. června v Jičíně, tak určitě přijďte podpořit Ústí. Již 3. rokem se na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem koná celoroční volejbalový turnaj pro studenty a zaměstnance univerzity. Letos se ho zúčastnilo 12 týmů, které po celý rok soupeřili o každý bod v tabulce. Prvních 8 týmů postoupilo do vyřazovacích soubojů. Favorité z čela tabulky se nenechali zaskočit a tak v semifinále změřili své síly týmy, které byly po celý rok v čele tabulky. V semifinále se již karty trochu zamíchaly, jelikož favorizovaní obhájci loňského titulu Dream Team prohráli svůj souboj o nejcennější kovy. V druhém semifinále změřili síly týmy Hustokrutopřísní krutovládci a značně posílený tým Pod sem kam jdeš. Z tohoto duelu nakonec vyšel vítězný tým Pod sem kam jdeš. Na finálový večer přišlo týmy podpořit na 100 diváků. První zápas o 3. místo mezi Hustokrutopřísnými krutovládci a Dream Teamem čítal mnoho napínavých okamžiků.
Po prvním setu, který vyšel lépe pro Dream Team, se Krutovácci rozhodli, že jim to nedají jen tak zadarmo a po druhém setu srovnali na 1-1. Dream Team už poté však nenechal nic náhodě a došel si pro vítězství a bronzové medaile. Zápas o první místo mezi volejbalovou školkou Strýčka Majka a Pocem kam jdeš musel být pro diváky zajímavou podívanou. Tabulkově slabší školka opět na začátku zaskočila tým, který se celou soutěž pohyboval nad nimi a první set prohrál těsně 26-24. Pocem kam jdeš se z toho však vzpamatovali a přestože těsně, tak i další dva sety vyhráli a vystoupali tak na stupínek nejvyšší. Konečné pořadí na prvních třech místech, tedy třetí místo Dream Team, druhé místo volejbalová školka Strýčka Majka a první místo Pocem kam jdeš. Já bych chtěl poděkovat hlavním partnerům turnaje, což je Studentská unie UJEB, což je hlavní pořadatel, a pedagogické fakultě a vůbec celé univerzitě a na Evangelisty Purkyně, kteří nám zaštítili tento turnaj. Bylo to super! Bylo to super! Bylo to úžasný! Fenomenální! Paráda! Bomba! Vítězný! Skvělý! Skvělý!